Kubík a Kačenka. Byl jeden sedlák, jmenoval se Kubík, a ten měl ženu, jmenovala se Kačenka. Vzali se teprve nedávno a žili spolu jako novomanželé. Jednou ráno Kubík povídá: Já teď jdu na pole, Kačenko. Až se vrátím, budu mít hlad a žízeň, tak hleď, abych měl na stole nějakou pečeni a k ní pořádný čbán studeného piva. Jenom jdi, Kubíčku, odpověděla Kačka. Jen jdi a nestarej se, já už ti padnu do noty, však uvidíš. A když byl pomalu čas k obědu, vzala z komína klobásu, dala jí na pánev, přidala máslo a postavila na oheň. Klobása se začala opékat a škvířit, Kačenka nad ní stála, přidržovala pánev zadržadlo a hlavou se jí honily všelijaké myšlenky. Najednou jí napadlo: než se klobása opeče, mohla bych zatím ve sklepě natočit pivo. A tak držadlo pánve podepřela, vzala konvici, sešla do sklepa a točila pivo. Pivo teklo do konvice, Kačenka se dívala, jak ho přibývá, ale v tom jí napadlo: pes není uvázaný, vždyť může klobásu z pánve vzít, to by tak ještě scházelo. A šupem vyběhla po schodech ze sklepa. Jenže pes už měl klobásu v hubě a táhl jí po zemi a ven ze stavení. Kačenka nelenila, rozběhla se za ním a hnala ho hezký kus do polí. Ale pes byl rychlejší než ona a klobásu taky nepustil ze zubu. Nechal jí pěkně poskakovat přes hroudy. Co tam, to tam, o tom hlavu nelam, řekla si nakonec Kačenka. Obrátila se a protože byla tak uhoněná, vyšlapovala si hezky pomaloučku, aby trochu vychladla. Ve sklepě zatím pivo teklo ze sudu plným proudem, protože Kačenka nezavřela kohoutek, a když byla konvice plná a jinam téci nemohlo, vytékalo ze sklepa a nepřestalo, dokud nebyl celý sud prázdný. Když Kačenka uviděla to nadělení, byla z toho celá diva. To je rána, co si jen počnu, aby se Kubík nerozhněval. Chvilenku se rozmýšlela a konečně jí napadlo, že od loňského posvícení mají na půdě ještě pytel pěkné pšeničné mouky. Tenže by mohla přinést a vysypat mouku do toho piva. Baže, řekla si, co v dobrých časech ušetříš, v nouzi jako bys našel. Šla na půdu, snesla pytel do sklepa a hodila ho rovnou na konvici s pivem. Ta se převrhla a tak se i Kubíkova mírka piva utopila ve sklepě. To je docela v pořádku, povídala si Kačenka. Když už, tak už. A než mít málo, tak radši nic. A rozházela mouku po celém sklepě. Když byla hotová, měla z vykonané práce velikou radost a řekla si: tak, teď je to tu čisťonké a pěkné, radost pohledět. V poledne přišel Kubík domů. No tak, ženo, co pak si mě přichystala? Ach, Kubíčku, odpověděla. Chtěla jsem ti udělat opékanou klobásu, ale jak jsem k ní točila pivo ve sklepě, pes mi ji z pánve odnesl. A jak jsem honila psa, všechno pivo mi vyteklo a když jsem chtěla pivo vysušit moukou, ke všemu jsem ještě převrhla tu natočenou konvici. Ale buď bez starosti, ve sklepě už je zase úplné sucho. A Kubík řekl: Kačenko, Kačenko, tohle si neměla dělat. Psa necháš odnést klobásu, pivo ti ze sudu vyteče a ke všemu ještě rozsypeš naší bílou mouku.
Inu, Kubíčku, to jsem já nevěděla, měl jsi mě to říct předtím. Muž si pomyslel, když to s tvou ženou takhle vypadá, musíš si dávat lepší pozor. Měl naschráněnou pěknou hromádku tolarů, zrovna si je vyměnil za zlaťáky a tak své kačence z opatrnosti řekl. Vidíš, tohle jsou zluté grešličky. Dám je pěkně do hrnku a zakopu v chlévě u krávy pod žlab. Ale to ti povídám, ať mi na ně ani nesáhneš, nebo bude zle. To víš, že ne, Kubíčku, slibovala. Když nechceš, ani se na ně nepodívám. Jenže sotva Kubík z domova paty vytáhl, přišli do vsi kramáři, měli na prodej hliněné mísy a hrnce a poptávali se u mladé hospodyně, jestli nepotřebuje něco koupit. Kde pak, lidičky, to nejde, odpověděla Kačenka. Nemám peníze. Ale kdyby vám stačily žluté grešličky, tak si přece jen něco koupím. Žluté grešličky? Proč pak ne? Jen nám je ukažte. No, tak jděte do chléva a kopejte pod žlabem, tam už ty žluťáčky najdete. Já na ně nesmím sáhnout. Oba taškáři šli do chléva, kopali pod žlabem a našli samé zlaťáky. Nacpali si je do kapes a honem práskli do bot. Na své hrnce a mísy už se neohlédli, všecko to nechali v sínce. Kačenka si povídala, že to nové nádobí musí taky nějak upotřebit. Ale v kuchyni už ho měla bez toho plné police a tak u každého hrnku vyrazila dno a všechny je nastrkala pro ozdobu na tyčky v plotě kolem stavení. Když se Kubík vrátil a viděl ty nové okrasy, zeptal se, Kačenko, co pak si to udělala? Tohle všechno jsem koupila, Kubíčku, za ty žluté grešličky, co byly pod žlabem. Ale sama jsem na ně ani nesáhla. Kramáři si je museli vykopat sami. Ženská nešťastná, zvolal Kubík. Co si to zase provedla? Nebyly to žádné žluté grešličky, ale ryzí zlato. A byly to všechny naše peníze. To jsi mi neměla dělat. Inu, Kubíčku, odpověděla, to já jsem nevěděla, měl jsi mi to říct předtím. Kačenka chvilku stála a přemýšlela a potom řekla, poslechni, Kubíčku, vždyť my to zlato zase dostaneme, jen poběž za mnou, za těmi zloději. Tak pojď, řekl Kubík, zkusíme to. Ale vem sebou taky máslo a tvarůžky, ať máme po cestě co jíst. Dobře, Kubíčku, vezmu. A tak se vypravili. A protože Kubík uměl líp natahovat nohy, zůstávala Kačenka pozadu. To je taky k něčemu dobré, říkala si. Až se obrátíme, aspoň zase budu o kus napřed. Potom vedla cesta do kopce a po obou stranách měla hluboko vyježděné koleje. I podívejme, povídala si Kačenka. Tak oni tu chudinku zemi potrhali, rozdřeli a otlačili. Tohle se jí jak živo nezahojí. A z útrpnosti vzala máslo a potírala jim koleje, vpravo i vlevo, aby je už kola vozů tolik netlačila. A jak se při svém skutku milosrdenství schýbala, vypadl jí z mošinky jeden tvarůžek a kutálel se z kopce. Kačenka si řekla, když už jsem ten kopec jednou vyšlapala, nepůjdu přece znova dolů, to by se mi nechtělo. Ať tam doběhne jiný tvarůžek a přivede ho nazpátek. A vzala druhý tvarůžek a skulila ho dolů. Jenže tvarůžky se nevracely a tak za nimi poslala ještě třetí. Myslela si, oni možná čekají,
až ještě nějaký přiběhne. Asi nerady chodí sami. Když se ani ty 3 neukázali, povídala si. Teď už opravdu nevím, co zatím vězí. Ale možná, že si ten 3. spletl cestu a zabloudil. Pošlu aspoň ještě 4., ať je zavolá. Jenže 4. tvarůžek se nezachoval o nic líp než ten 3. To už se Kačenka dopálila a hodila dolů ještě 5. a 6. Víc už jich neměla. Chvíli tak stála a čekala, jestli přijdou. Ale když pořád nešli, řekla. Vás by mohl poslat pro smrt. Vy byste se hezky dlouho nevrátili. Myslíte, že na vás budu ještě čekat? Ani mě nenapadne. Půjdu dál. Vy můžete přiběhnout za mnou. Však máte mladší nohy, nežli já. A Kačenka šla dál, až dohonila Kubíka. Ten se zastavil a čekal na ní, protože už chtěl jíst. No tak, ukáž, co jsi vzala sebou. Podala mu suchý chleba. Kde máš máslo a tvarůžky? Zeptal se. Ach, Kubíčku, povídá Kačenka, máslem jsem namazala koleje v cestě, ale tvarůžky, ty budou každou chvíli. On mi jeden utekl a tak jsem ostatní poslala za ním, aby ho přivolali. Kubík řekl, to jsi neměla dělat, Kačenko, vymazat máslo na cestu a tvarůžky skutálet z kopce dolů. Inu, Kubíčku, to jsi měl říct předtím. Jakáž pomoc. Jedli spolu suchý chléb a Kubík se najednou zeptal. Poslechni, Kačenko, jestli pak si dobře zavřela, když si odcházela ze stavení. To ne, Kubíčku, měl jsi mi to říct. Tak běž zase domů a opatři stavení, než půjdeme dál. A vem taky něco k jídlu, já tu na tebe počkám. Kačenka šla zpátky a cestou k domovu si říkala. Kubíček chce jídlu něco jiného, másle a tvarůžky mu asi nejedou. Tak já vezmu uzlík křížal a na zapití džbán octa. Doma potom zavřela horní půlku dveří na závoru, ale dolní půlku vysadila. Vzala ji na ramena a cestou si libovala. Když mám dveře sebou, to bude dům jistě nejlíp opatřený a Kubíček mě pochválí. Těžko to všechno nesla. Musela jít pomalu, ale utěšovala se. Aspoň si Kubíček déle odpočine. Když ho zase dohonila, povídá mu. Na, Kubíčku, tady máš dveře. Teď si můžeš stovení opatrovat sám. Kubík se vylekal. Mám já to ale chytrou ženu. Dolejšek dveří vysadí, aby tam kdeco mohlo zaběhnout a hořejšek zavře na závoru. Teď už je později znova domů. Ale když už si ty dveře přinesla, poneseš si je dál sama. Co pak dveře, ty já ponesu, Kubíčku, ale křížaly a ten džbán s octem jsou mi už těžké. Pověsím je na ty dveře, ať to nesou oni. Potom šli do lesa a hledali ty darebáky, ale nemohli je najít. Nakonec už se stmělo, proto vylezli na strom, že tam přenocují. Ale sotva byli nahoře, přišli ti chlapíci, kteří odnášejí, co s nimi nechce jít samo a dovedou věci najít dřív, než je někdo ztratí. Vybrali si místo zrovna pod tím stromem, na kterém seděl Kubík s Kačenkou. Rozdělali si oheň a chtěli se rozdělit o kořist. Kubík potichu slezl na opačné straně ze stromu, nazbíral si kamení, vylezl zase nahoru a chtěl zloděje kamením pobít. Ale nemohl se trefit, kameny padaly vedle a zloději volali.
Brzy se bude rozednívat. Vítr střásá šišky ze stromu. Kačenka pořád ještě měla dveře na rameni a protože ji tolik tlačili, myslela si, že to dělají ty křížaly a povídá: Kubíčku, já ty křížaly musím vysypat. To ne, Kačenko, teď ne, odpověděl. Mohli by nás prozradit. Ale já musím, Kubíčku. Oni mě tak hrozně tlačí. Ke všem kozlům, tak je vysyp. Rozvázala uzlík, křížaly se sypaly mezi větvemi dolů a chlapi u ohně povídali. Blíží se ráno, ptáci už trousí. Ale milou Kačenku ty dveře pořád stejně tlačily a tak za chvilku zase povídá. A Kubíčku, já ten ocet musím vylízt. Ne, Kačenko, to nesmíš, mohlo by nás to prozradit. Ale když já musím, Kubíčku, on mě hrozně moc tíží. Ke všem kozlům, tak ho vylej. Naklonila džbán a ocet vylila, takže ty chlapi zlodějské postříkal. Povídali si. Už padá rosa. Konečně Kačenku napadlo. Vždyť mě to pořád ještě tíží, že oni to budou ty dveře. A povídá. Kubíčku, já ty dveře musím schodit. Nesmíš, Kačenko, teď ne, mohli by nás prozradit. Když já musím, Kubíčku, oni mě hrozně moc tlačí. Povídám, že nesmíš, Kačenko, jen je pevně drž. A Kubíčku, já je přece pustím. Ke všem kozlům rohatým, rozlobil se Kubík. Tak je teda pust. A dveře s náramným rachotem padaly z větve na větev a ti dole se dali do křiku. Co to na nás z toho padá, z toho stromu? Nechali všeho, vzali nohy na ramena a už se neukázali. Sotva začalo svítat, Kubík a Kačenka slezli ze stromu, našli u ohniště všechno svoje zlato a odnesli si ho domů.